uznať. A keď ťa tá tvoja potriebe, tak zrazuje z hrdinu Evana Buzna. Ale v komentu hrdina líči si srdce, potom ho majú za lúzra. Aspoň takto sa môžeš vyťahnuť pred tvojimi a čakať, že niekto ťa uzná. Tvári sa, že si ma zjedol, lebo môj život je písaný tebou. Zjedol z rana na serem tisícky takých, ako si ty do strany jebou. Lebo hovno víš o mne, ty trbo, hovno víš o tom, koľkokrát som drbol. Na hubu, prečo som sa zmenil, ale som taký, aký som predvčerom nebol. Ha, jebeme na ľudí, ktorí si budú nás len kena. Adrenalínu vernú zem, nás to aj tak, preto keď si ten hrbatý, čo zradil, tak neles tam, pretože toto je Sparta. To, čo som mal na srdci, vie, som bol, lebo nemám čo stratiť, ja som jeden ani obce, a není moja pani, a ja nejsem otrokom, stavím našich, ktorí idú s nami aj v lovisko. To, čo som mal na srdci, vie, som bol, lebo nemám čo stratiť, ja som jeden ani obce. Zarazadí vítala se CZ u dnešního vlogu. Dneska jsem se rozhodl natočit vlog, protože se mi furt ptáte, proč nebudu točit videa a jestli budu videa. Říkal jsem to v Minecraftním videu, takže vám to řeknu znovu a sorry, že vypadám jako, že moje vlasy vypadají takhle ještě. Sice jsem se ráno myl, ale nevím, jsem si hlavou, protože si myslel, že dneska nikam nepůjdu, ale nakonec jdu. Takže ještě nemám hlavu mytou. No a k věci. Videa točit nebudu z toho důvodu, to jsem vám vlastně říkal, že jsem neudělal závěrečné zkoušky. Chyběly tam 2 nebo 3 body, teďka nevím. Přesně, myslím si, že to byly 2 nebo 3 body, mi tam chyběly, abych měl 3. No a bohužel 3 body mi utekly, takže kvůli toho důvodu nebudu teďka videa. Ale do popisku videa, no do popisku, protože to vydám přes mobil. Jebat, prostě do popisku videa, co vám dávám vždycky odkaz na můj vlogovací kanál druhý, tak tam určitě dejte odběr, protože tam budu točit teďka hlavně vlogy a ostatní. Vlastně tento vlog, který tak jde už na tam ten kanál, ne na ten herní, co mám na ten vlogovací. Takže ať víte. No a jinak mám opět stejné tričko, ano, protože je teplo. Jak tak spí moje kočička. Že? Pozdrav. Pozdrav. No čau. No jo, dámy a pánové, to vedro je strašné, no. Ještě vám ukážu. Prostě strašné vedro, co byste chtěli? No nic, jenom jsem chtěl udělat také menší video, abyste viděli co a jak. Proč nejsou videa a videa budou, ale ne tak často, to je pochopitelné. Budu se vždycky snažit teda za týden něco vydat, ale teďka v hlavě může být učení, potom ještě brigáda, takže to fakt mám teďka trošku moc. No to je tak všechno, mějte se hezky a užijte si života. Svet jebeme na tronu, nechceme. Tam, kde sme teraz nenáhodou prísám, dostali sme sa sem nechcene. My sme sa hrali a chceli zabaviť, to ostatné všetko je bezcenné. Jo a ještě informace pro vás. Vy, co mi posláte žádost na Facebook, neposlejte mi, já se vás stejně nepřidám. Nepřidávám se lidi, které neznám. Přidávám si lidi, s kterými, jako sice s kterými jsem se ještě nikdy neviděl, ale znám je už rok nebo 2. Nepřidávajte si mi na tom Facebooku. Nevím, jak jste si mi vyhledali, ale nepřidávajte si mi tam, fakt ne. Nepotvrdím si vás. Čau.